Demen hatto. Reddit. Tak. Musíme jít na tu lokaci, už Jdeme to vím. na Glitchos Massacros, mám se Je napojit to... na tebe a Jo. nebo a A nebo počkej, to, tak takže to jak to? pošli, jestli už seš ve hře. Dobrá. Jo. Je to vlastně ta lokace, že jo, kde jsme chodili chytat ty ryby, je to úplně kousek od toho. Fakt, a Kousíček, já jsem to jo. tam ale taky zkoušel, jestli by to Jo. nešlo náhodou. Tak mě to pošli, jestli už seš ve hře. Jo, počkej, já jsem právě čekal na tebe. Jo. To jo, Nebo jsem vlastně zvědavej. ty se můžeš napojit hnedka na mě. Jo, to můžu, no, to taky. Počkej, už to dávám. Jo. To jde. Jo, vlastně. Tak. Teď to bude namakaný, protože ti říkám. Tam to snad bude fungovat, a jestli tam budou playeři, jak jsme v háji. Budeme muset fajtovat a utrácet money. Rozstřílíme jim prdel. Jo, nějaký třeba dáme, ale... Já... Jo, už jsem tady. Šetřím peníze. Já taky. Jo, ale ty jsi měl výhodu, Šetřím a že... dotři. Ale ty jsi měl výhodu, že jak tam přišli ty, že jo? Těch 1100, tak ty jsi z toho mrtě nechal, že jo? Já jsem to No, utratil. ale já jsem 1100 vlastně nadělal, že jo, a to bylo jenom Jo, no to jsi musel ještě jednou, no. showdown jsem hrál. Jo, 1100 jsi viděl Nechci a ještě... tohle koně. Já mám toho Prdele. oranžovýho, toho právě tam toho Arabiana, toho červenýho. A už ho mám No, za docela i 250 dolarů. No jo, a je to Ty lepší jsi než tam šílenec, ten. jak to je drahý. No jo, to není ještě na stolik, to se dá. Jako je to dost, ale ne úplně Počkej, jo, zas. tady. Já ho mám Ty jo, a taky. musel jsem teď utratit 4 dolary. Za koně. No jo, $4. Jsem tady, jdem. Cože, jsme tady! Já tě pozvu do toho. Jak to, že ti ten oblek zůstává, mně ne? To nevím. Já ho mám furt takhle. Hele, já ti No počkej, ukážu pose. zatímto. Já to Sedej, já založím. ti ukážu tu lokaci. Jo, řekl, já to založím, počkej. Jo. Jsme spolu. Už to tam máš? No, mělo by to tam přijít už. Jo. Tak co? Sedej. Jdeme. A co to mají za koně, ale... Počkej, to musím vyměnit. je úplně jiný Tady kůň. zajedem. Tady zajedem. Tam nemůžu s tebou, ne? Už je, jde to. Ne, jste jak mě to vyhodilo ven. A... Či já Já tady hned vylezu. počkám. Jo, já tady počkám. Už lezu. Jsem tady. Kde Dá. jsi? To je ten Počkej, já to gigantický. označím. Jedem. Jo, počkej. A nejlepší je na to, kámo, si vzít vozejk. No jo, tak ale na tady ten, co kam jsme chodili, vlastně s Jirkou, že jo, k tomu Urhout, tak tam taky, kdyby jsi měl vozejk, tak seš profík. Já jsem to právě dělal chvíli sám. A docela to šlo, ale ve dvou by to bylo lepší. Jo. Ale tady jde otázka právě, jak daleko to máš k tomu Březníkoj. Aby to bylo Tady, kousek. kámo. Jo, takhle to je blízko docela. Tady jsou ty To velké ryby. A jak Juka? Jaký to jsou přesně? To jsou ty To je Solway. Lake Ne. Sturgeon.
No, počkej. Za takže $7 lidi, tady máme jednu lokaci ve Valentineu. Když si vezmeme ten vozejk, tak vlastně je to jenom tady. Tady hnedka a řezníka máte tady. Takže to je... tohle není glitch, ale to je lokace, kde se vyskytují ty velké ryby a kde bychom si mohli nahrabat money. A... Počkej, já to... glitchos. Jo, já to schválně poměřím. Jo, můžeš to vyzkoušet, ale tady... Já to jenom vyměřím tady. S tím rhouc, jak je to daleko oproti tomu rhouc. Ty vole, to je ukáž tady ta vzdálenost a... Když dám takhle... Teďka tady tu lokaci... No ty vole, to je... Hele, to vyjde úplně na stejno. Když to poměřím takhle, jak je to... Jo? Jak je to vzdálený... Tak to je skoro na stejnou, možná tam to je dokonce o kousek výš, nevím, no. To uvidím, ukážeme tu lokaci. Jo, ukážu jo. Ti pak tam tu. Ale nejdřív teďka musím jedeme na tady tu s tou srnkou, ale. A to je tady, já to označím. Musíš... Tady. Je to jo. Tam. Na, ta, na glitch. Jo. Jedem. Ale tohle je musíš taky zavolat dobrý, jako... koně, chci ho vidět. Jo. Tohle je taky dobrý, jako je to blízko. Já se dobrý, na něm jako projedu schválně. Jo. Vem si mýho. A ty máš tohle ten Torug Bread, ne? Jo, ten velký. No to je ten z edici, že jo? No však jo. Dostávali. Torug Bread. Tak co je, kde je? On nechce jít, jak sedí na tom koni. Tak slez. Jo, už jde. Ale ještě ho nemám na max. Ještě to není úplně u něj vymakaný na max. Tady je, honem. To je on nějaký malinký. Však právě ty Arábiáni jsou malý. Počkej svůj. Co? Však jo. Uká. Jak ty Arábiáni, to i ten bílej, to jsou takhle malý koně. A to jsou právě elitní koně. Přízení elit. Jerem. To on má takovou úplně rudou barvu, to je úplně husté. Jo. Ale oni jsou právě ve třech verzích, že jo, tady ten je nejchabší. Musíme dát závod, je... počkej svůj. Však jedu naplno. Počkej. Dáme to teda odsáď. Jak stojím. No. Ale já nemám tolik staminy jako ty, ale u toho koně, ale. Jako to. Ty máš víc, jakoby na svým koni. A teď. Rychle jedem, hej. Jedu. Rychle. Protože to rouk bude ty rychlej, tyjo. Té, tady. Musím vyhrát. Ne. Rubek. Jeď. A po dráze. Jo. Však jo. To rychlost to nejde už. A jako on má dobrou rychlost tento roubrek, ale mně se nelíbí, že je právě a takhle velký. To je úplně na plnej CRS, jo. Já taky. Ty on jde mi svý... Ty vole! Jeeeee, rušný proces. Ne, ty vole. To úplně neviděl, on tady vyjel, ten blázen, a já jenom, pane bože, a já je dobrý. Ale ty ho vydrží dost, ale ty ho jako, život mu to ubral jenom malinko, ty proužky a játro vůbec. Jo, to už ti nestihnu, už ani lejno. Ale jako je rychle, oni jsou, stamina. Je to skoro na stejno, no právě, stamina už. Cože vám jabko, dám mu to. Ne. Jo. Jsem tady. Jsem tu. Jo. Nejrychlejší by byl právě ten, viď? Ten bílej nebo ten černý. Tenhle ten červený, proto je hodně lacinej. Ten nebude tak výkonný, ale jenomže to ovládání má elitní právě. Tady to někde je, počkej, já se na to ještě přesně podívám, počkej.
tady v těchto místech, jak stojíme, tak tady vylezl na ten kámen, ale já musím ještě zjistit přesně, kde to bylo, jak tu srnku do jakých míst položil. Jo, ale myslím si, že jsem asi, ne? Někde. Počkej, počkej. To bude určitě tady, už to vidím. Tady je mělko úplně. Jo, tady někde to bude, tady někde to je, počkej, já se přesně podívám, jenže teď je tam tma. Tady a nebo tam, nebo tady, tady já do toho. Já to přesně zjistím. Jo, tady, jak stojíš. No to nevím, počkej. Tady to je, tady to je mělký hnedka, jako prase. A to budu hnedka vědět. Přesně. Počkej, tady jak jsou ty dva kameny, jo, už to je. Či já musím sehnat srnkos. Jo, jak jsme v háji. Počkej, už to ukazuje přesně tu lokaci. A senku někde chytneš nahned, ne? To nebude. Jo, už ji mám. To už je tak rychle. Jsem neslyšel ani výstřel. No ještě jsem nestřelil až teď. Ty vole. Jo, mám jí. Jo, tady jde takhle, jak je to listí, a tady tam to hodí takhle. Kuka. Jo, a nikdo tady nechodí, ale to dělat. Tady jo, přesně, měl zprávu tady. A tady sem se to hodí takhle. Už jedu. Tady, kde stojím. Jo, tady je hodně mělko, kámo. Tady do tyhle vodičky sem. Tady, kámo, přesně jak stojím. Tady přesně jak stojím na tomhle místě, tak jsem to hoď, vidíš, do tohle mělka, tady. Já jsem si to myslel, no, že to bude. Ale nesmíš až tam moc daleko do té kaluže, musíš tady, jak stojím právě. Takhle. Aby to šlo tamhle k tomu proudu, že aby to bylo blízko. Tady, jak stojím. Tady jo. Jo, přesně tady. Jo. To je ono. A teď boupla. A tady máme jít na ten kámen, říkal. Tak počkat. Tak uvidíme. Ty. No možná, no. Snad je dobře, no. Že oni takže popolu, ukážeme si lokaci. Ano, takže to je kousek od Valentinu. Tady testujeme masakr. Otestujeme, jak funguje glitch. Jo. Že tady v těchto místech. To jsem teda zvědavej. Musíme se skrčit asi. Ne. Ne. Počkej, dám mi kousek. Počkej. A to ještě vemu. Musíš vytáhnout prut, já vytáhnu prut a jo, se objeví. Jo, jo, počkej, já to vemu takhle. To vždycky funguje. Tak. Podívám se. Vidím tady zatím mini ryby. Jo, hejbe se, musí se takhle trochu hýbat. To by byla jakoby v té vodě. Teď by to mělo, teď je asi tak, jak by to mělo být. A měli by připlouvat takhle z toho boku, že jo, takhle k ní. Jenže on to dělal, když tam svítilo sluníčko, když bylo hezky úplně. To by nemělo mít na to vliv. Ne. Ne. A to úplně mu tam plavali ty červený, kámo. Já jsem rybařil, ty vole, když byla bouřka, chcanec jak kráva. Jo. Ale je pravda, že jako málo zabírali, no, že to mají udělaný prostě. Já na to nasadím tu river. Chci se skrčit. To pomáhá. Co to udělalo za zvuk?
A myslím, že to udělal. Počkej. Nemůžu. Počkáme, já si myslím, že to stejné, protože za tmy a předtím, když jsme chytali, tak se některé ryby i sekly. Či byla seknutá a nešla chytit, jo, to jsme s Jirkou zažili. Někdy se tam stávají s těma rybama chyby. Tak kde je rybos? To právě nevím. Rybos masakros. A přitom tady to ukazoval a měl jich tam hotel. Musí být den. Ale hovno ukazoval, my to ukazujeme. Však to jo, jenže ale... Chápeš to? Tady to... Jo, nejdou vůbec. Když vytáhnu prut, tak uvidíme, kolik jich tady je. Musím si na to dát chlas. Oni jsou všechny ryby až tamhle. No, to se musí objevit tady právě někde, připlout sem. Já to zkusím jenom nadít, počkej. To ne, musíme to dát blíž, je to moc daleko. Ne, to ne. To musí být takhle právě, to pak jinak nebude fungovat. Zkoušíme to dát blíž. Jenže vidíš, to už budou moc potopený, ty ryby to neumřou. No, než to přilákáme, tyjo, co je. No jo, to je fakt. Ale hopno. Musím si dát bylinos. To nepomáhá, já nemám vůbec ani to. Nakoupený konzervy. Jo. Zapomněl jsem si vzít z Daisy. Tak co je, rybos? Jak to nepomáhá? Počkej, kámo. Jo. Takže to je shit. Protože ty ryby vůbec nejsou teďka naspamovaný tady. Aby je to přilákalo. Tam hodit dynamit, počkej. Ne. Jo, tady. Tam dynamit neházej, ale... Má se to dát sem. Oni jsou totiž na tady týhle straně. Takhle to má být, tak jsem ji položil, přesně takhle. Dynamit? Aby umřeli. Jenomže potíž je v tom, že oni nechtějí vůbec sem přijít. Cože, viděl jsem ty ryby, jak tam půjou úplně až do zádu. Sem musí to je? Co to zase za... Tyjo, co je? Tyjo, co dělá? Zabíj ho. Jo. Jsem dál a zabiju mu o koně. Taky. Jo, už jsem ho netrefil. Zabíj ho. Nemám varmit. Sakra. Vacha, už střílí. Kde je ten kokot? Tamhle. Co se tady sereš? Zabil jsem ho. Jo, dal jsem mu. Hetka jak prasa. Já jsem si to... Za to, že se tady sere do nás. Jo, mě chytnul z ničeho nic. Pacha, on zas poběží, on si chce s náma dávat fight. Jež já moc nemám, jo, i když mám náboj, ne. Kde je? Aby nás, nevím, budem se... Yeah. On je nahoře. Jo, a jo. Headcock. On má skopu. Headshot jsem dostal od něho. Jenže skopu mám taky, ale to není nic zvláštního. Nevím ale z jaký strany je. Nevidím ho. Čekaj, on je úplně nahoře? Jo, ale... to šlo úplně ze zhora.
Vidíš ho, já ne. A kynem, on tam je zalezlej. Ty vole, já potřebuji tady řešit glitch a ne tohle mýmanda. A on už jede pryč. Jo. Hej, střílí po mně, už vidím. A já nevím, kde je. Dej mu headshot. Já jdu za ním nahoru, počkej. Jenže já nemám varmint. Tady někde. Je u mě blízko, kámo. Je tady nahoře. Ten kokot. Já vím, kde je, já toto jsem to já mě, vím, kukone. Že je nahoře. Bacha, ty odjel jsem ty. Zabil jsem ho. Jo. Jenže po mně jdou banditi, chápej. Tady jsou mě napadli ty. Banditi. A když odejdu, tak zmizí srnkos. Jo, ale po mně jdou banditi, to nechápeš. Dostal jsi ho. To je dobře. To dokáže každý, když je někdo na skále dát headku, tyjo, když to druhý nečeká. A nehejbe se ještě. Tak co je? Ale a nepotřebujeme srnce, protože já vím, že většinou to šlo na srnce. No jo, a kde ho seženeme, jenže tady nás buseruje nějaký. Já se koukám, kolik má level. Level 17, ty vole. To, co to je za mýmanda? A jo, to dělají děti, to je dítě prostě. Bacha, tamhle běží. To už ho dostal. To je dítě, on jenom machřil, jak byl nahoře, ale... To je, musí to tady fungovat. Ale fakt nejdou vůbec, takže... Podělávka. Musíme vyzkoušet toho srnce tam dát. Zastavil se tam. Dobrý. Do něho peču. Ty vole, to mě sere, ale... Což je ptactvo? Aj. Aj. Už nám to nefunguje. A je to správná lokace. Jo, je. Já jsem si tady nahrabal 60 XP, úplně jen tak. Za ptactvo. Bacha, on střílí. To je. Ty vole. Musíme to zandáš, sekáčkem, nedá se nic dělat. Ne, to ne. To zandáš ten prů, když je vždycky nebezpečí a on střílí. On je nahoře, tamhle, vidíš to úplně nahoře. Vidíš ho? Já ho vidím ani... Ne. Nebo to není? Jo, je, koukni, tamhle úplně nahoře je, koukej. Dal jsem mu hit a znova. No, jak zdrhá. To ta varmit nedostřelí tak daleko, jsem si všiml. Co jo, ty máš? Jo, tohle ta jo. Já mám high velocity náboje a ještě tu bolt action. No, už se schoval za stromy. Bolt action. Mysl... Tamhle. Dej, teď si dřepnul. Dal jsem mu za dva hity. Tři. Jule, jak jde do prdele. Další. Já nemůžu vytáhnout prut. Máme tady komplikace. A mu dávám hity i na tu dálku, kámo. Dal jsem mu tolik hitů, ale nezabiju ho. On furt otravuje z ty skály, on po nás chce jít. Jenže jeho náboje nedostřelí, pochybuji, že on má otevřený high velocity. To těžko, ty jsou na ultra velký dostřel. A ty já mám naštěstí. Srap jeden. Z takový dálky jsem mu dával úplně hity. A střílí ten blázen. Štabě, ne, kam jsi šel? Dostal jsi ho, to je dobře. Nás otravuje ten salám.
Nebo je blízko někde teďka spawnutý. Tu právě, že by měl jít dál. Ale někde bude určitě. Ne, už se odpojil. Zmizela nám srnka. No to je jedno, ale on se odpojil, viděl jsem. Ale to jo, červený. Už tady jsou ty ryby. Jo. Ukaž to, musíš to vidět. Ale, na vlastní oči. Ale ne jako u toho, u té srnky, ta srnka zmizela, ale jako tady víš, v té lokaci, no, kde tak se to dává potřebujem. Ta srnka. No teď potřebujem právě, zrovna teď. Bacha, jde po tak nás, běž jde po nás. Ty pro jde srnku. Po nás, bacha. Je tamhle. Hele, já po něm nemůžu šít. A je to on? Jo, to je. To není on, to je jo, jiné. Je. Jo, je. Ještě mu zabiju koně. Jo, já taky, počkej. Cože já nemůžu. Jo, dá se jo, teď. Už si lehnul. A teď se nikam nedostane. Nemá buzerovat. Jo. Tyjo, teď zrovna, když jsou tady ryby, no, tak nás tady otravuje. No, ale víš, co si myslím? On bojuje o tohle místo asi, protože on to ví, že tady se to dá. Bacha, zase běží. Nasrat. To je naše zase lokace. Běží. Zorostal. Tak to tady hlídej, já jdu pro srnku. Jo. Musel jsem furt se nadspat. Už je blízko. Králíka. Trefil se. Tady je. Šel pryč. Tam jedu. Jo. On ten když se dělá taky, jenže my tady jsme určitě jo, kámo. On si toho koně oživil. On měl asi nakoupenej ten. Tady jo mám počkej, to dát. Jo, přesně do tohohle místa, jo. Ka? Jo, to je ono, to je ono. Jo, kousíček, ale jenom mini kousíček. Ne zas moc, aby to nebylo, ty ryby, jo, takhle. By nebyly pak moc hloubce. A teď se jdem schovat. Možná on zas po nás půjde, víš co, on určitě nebude lenit a vyleze tam na tu skálu a zase nás dostane. Nás nedostal, jenom jednou. Protože jsem neviděl, kde je. Hele, koukej, už tam toho bubla. Koukej, už tam jsou ty ryby, koukni. Ale mělo se to dát kousek dál, vidíš, nechci je chcípnout. Musíš to posunout, ne blíž k tomu, ale právě dál ještě, aby šli úplně na mělčinu. No jo. Teď to bude fungovat, víc takhle sem, jo. Ne úplně tolik, ale... jenom o kousek. Čau. Počkej, to je moc asi. To je zase hodně, musíš tak akorát, aby se dostali na tu mělčinu. Jo, takhle jo. Takhle. Jo. To je ono. Třebu koně. Teď by to mělo fungovat. Vem si teďka bolt action. Ale plavali tam. Jsem to viděl.
Hele, srnec. Vidím srnce. A myslím, že ten bude lepší. Já nevím. Zkusit. A teďka. Ty jo, bacha. Střílí, bacha. Toto to střílel jsi. To jsem střelil já. Jo, já jsem se lek, ty úplně. Jsem úplně vyplašený. Vemem srnce. Ale teď zas ty ryby na to. Jo, už jedna se mrská blízko k tomu. A se mi vyplašil. Se mi vyplašil. Tak jsem šel právě to. A jo, funguje to, jako jdou na to, no. Tvůj. A zatím odklidím tu srnku teda. Ale to chce jí odvíst někam dál, aby ten pach to nerušil. Počkej. Ale je odhodím, až jsem takhle. Je Kajonji! Se... Pojď sem. Kajonji. A já si myslím, že by to nemělo mít vliv, jestli to je srnec nebo srnka. Ale bude to zase větší. Že... No to je pravda, no. Ale stejná. Ale, ale fungovalo to. Přilákávalo to ryby, ale ne tak jako... Tak by mělo. Nebo ono by to jo, ale my jsme to teďka vždycky vyrušili. Teď ještě toho sence namakanýho. Ten bude správně smrdět. Jo, takhle. A takhle by to mělo jít. A teď už se nesmíme ani hejbat. Nesmíme se ani hejbat a počkat, až se tam nastřádá kupa. Jo, je dead, jo, ne, ta ryba. Jo, počkáme. Jak se kutálí, tak jede. Ale neodplave to zase ten prout. No právě někdy se může stát, ale... Vidíš, jak se furt kutálí. Možná jsme jí měli, a jak je má tam, dlouhej je krv. Tam, dobrý. Jo, ale možná jsme toho sence měli dát, koukni, jak už jedou. Ale možná jsme toho sence měli dát ještě víc do zadic, jak má dlouhou hlavu, vidíš? Tu vidíš, jak se tam kupí úplně. Tady ti říkám, on tam jsem viděl, že měl úplně kupu prostě, techry tam. Ranec. Ale červených, ale teď asi nějak se ten červeným nechce, ale počkáme, oni nezmizej, viď? Hle, další. Nesmíme se ani pohnout, jenom pohled používat. A nesmí se člověk hýbat, no. A pohledem takhle to úplně vidíme. Co tam ta nechcípla? To nevadí. A říkám, měli jsme to sem se dát kousek ještě víc dozadit, jak má dlouhý krk. Tu hlavu právě. Protože oni musí plout až úplně pod ten krk skoro, než chcípnou. To je pravda. Neměli jsme ho dát tou hlavou napřed, ale měli jsme ho dát zádama takhle. Víš, aby to bylo jako rovný. Jo. To jedno, pozbíráme nějaký a jdem to přeměnit. Ne, já nechci to, chci rybu. Já... Nechtěl srnce. To nejde. To tady. No to jsou ale bluegill, ale. No i tak. No. Docela to už ujde, ale dám to, počkej, já to nastavím jinak, kámo. Bach. Ale jako funguje to, no, jako není to špatný. Je to dost dobrý. A nastavím to takhle. 100% ryby. Jo. Počkej, to je moc daleko. Ne, však já se si musím jenom natočit přesně. Jo, takhle. Aj. Jo. Takhle, aby to bylo rovně. Aby plavali až k tomu. Jo, tak tam vylez. Myslím, že to bude zase daleko. Ne, to ne. Vidíš, koukni, jde? Funguje to a takhle vidíš, umře hnedka na tom kraji. Vidíš to? Koukej. Takhle to je lepší. Takhle právě. Jo, no. Má být. To, že tam ta se skutálela už hned úplně.
Co? Ale ono je to stáhne tam k tomu kraji, víš? A tam se zastaví, jo, ne? Já právě koukal, že si to... Stůj! Musí se zastavit. Další, ale to jsou všechno bluegillky. Ale přitom tady se dalo chytnout úplně ty červený hlavně, že jo? Ty za $2.50. A nespletl si z lokaci? Ne, je to ono, ty to vidíš, že to funguje, ale tady měly být ty červený, jenže oni mu plávali, nebo jsem viděl, oni šli takhle z tam ty strany, a on to je jak kdy, víš, se objevujou. No tohle je taky dobrý, ale... Jo. Docela to dává. A musí je počkat víc, aby to bylo úplně kupa, tohle je málo ještě. Ještě takový laciný ryby. Ten prut zkusit vytáhnout teďka, když je to... Aby se objevili červený. Jsou bluegill. A jsou tam ty drobný, takže jo, to je škoda. Glitchos Massacros funguje. A jo, funguje, no ale... Ale já to... zkusím teda vytáhnout prů a dát tam... Jsem... Chtělo by to, aby se objevili červený právě, protože jedině je červený. Ty vole, co je? Já nemůžu vytáhnout. Tak to... Nejde mi to, zkus to. A jo, já taky nemůžu. Tady nikdo ne... A přitom tady to... nikdo není, co to je... Ale šlo to předtím. Jsem tady měl vytažený tady... prut, ale... Ještě tady nikdo není. Nějaký zásek, kámo. Co nikdo není? Kde? Jako na serveru? No jako žádnej player, že jo, tady u nás. Ale už vidíš... jsou tam červený, už je vidím. A jo, rychle, hej. Jde počkat. To chce chvíli čas. A zatím u toho půjdu zakouřit. Jak jsme si oba dva klekli, viděl jsi tu animaci, jak jsme si oba dva klekli na to jedno koleno, jo, stejně jo. Úplně. Zatím nám Cígo to chce úplně, aby se nakupilo tam pořádně. Protože já jsem fakt, jo, viděl, to měl úplně kupu, tyjo. Jsem nikdy neviděl tak tolik úplně u sebe naskládanejch. Ono to je, jak kdy to ten počítač tam spamuje, no, někdy to spamne jinde, někdy tam zas. To je, ono to je, jak kdy. Právě, že viď. Ale nejlepší je stejnak to. Ty ty velký. To je podle jo, mě nej... jsou za $8. Za 7 něco. Ty jsou podle mě... Jo, za 7. Jak za 7? Já to... U Valentinu tady, tady to je za 8, kámo. Ne, ne. Jo, za $8. Jak to? Nevím, ale vím, že to tam je za 8. To ukážu, jenže u Valentinu to je nebezpečný to lovit, protože tam hodně bývají playeři. Lepší je rhouc. Rhouc je lepší. To nevíš. Je to po kousíček ještě. Lokaci. Ty jsi to ukazoval, je to o kousíček blíž. Já vím, ale že Valentinu. Jsme to ještě nechytali. No taky záleží, jak často tam pořídíš chytit. To moc, jak rychle. To dá, že to je moc daleko, ty, po břehu. A no, blíž. Možná blíž tam, kde se zastavovali, v tom půlce přesně jakoby, jo. Přesně v půlce. Musíš to dát takhle, aby to ležel, aby ležela. Takhle to...
Ale zatím jenom ty malinký jsou. To je škoda, kdyby to byly ty velký, ty červený, ty střední, tak... Tak jsme těžce v pohodě. Tohle moc nedává, to už lepší je mít pírka z orlů a tak. Ty dávaj kotel peněz. Ale zase jsou nic pracní. Moc teda, jako lokec, čekal jsem, že to bude lepší. Jo, a teď se už zase stmívá, bude ne? Jo, už zapadá slunce. To určitě vybral jenom takový to, když se mu to povedlo, a jinak... To, že jo. Když to pak testuje jako člověk reálně, tak to moc pak nefunguje, jak to někdo tvrdí. Já ti teďka ukážu to co my, pojď se mnou. Co děláme furt. Jde další. Zvolám. To označím. A to je dobrá lokace, fakt, ale ty verhouci až... Ty verhouci, ale teďka mrtě lidí, sakra. Musíme tam vjet. Musíme nachytat ve Valentimeu. Jo, ne, počkej, tady. Jo, no, ty musíš... Říkal, že vám to ukážeš. Jo. Ale je tam mrtě playerů, takže... Takže nás tam budou buzerovat. Hrozí nebezpečí, ale to nevadí. Tam jedem stejnak. Co? Co? Na koni takovou dálku, to se mi nechce. Tam jsme za chvíli. Tam jsme rychle, kámo. Ne, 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 ne. Ty vole, ty tady nikdo nebyl a teď je tady player. Kde? Tady vole, tady. Looking to shift the pelt you got there? A lot of folk coming by with these lately. Seems everyone with a rifle been hunting these lately. Tam jedu. Jo. Asi dám klobouk radši, abych vydržel jednu ránu do hlavy. Jo, ty máš tu kartičku speciální. A vem si, že já už mám všechno odemčený na poslední upgrade. Stačilo by, kdybych měl 2000, něco málo přes 2000 dolarů a můžu to vyupgradeovat na poslední stupně úplně. Kdeže to je Rohodes? Jo, Rhodes. Já potřebuju právě teďka jezdit na koni, abych to u něj vymakal. Tam toho koně já jsem vím, prodal no. Za nula úplně. No co máš? No jo, jenže to si můžeš vzít kdykoliv.
Já jsem ho prodal, protože jsem si nechtěl kupovat další snaj a neměl jsem místo. Jo, je to škoda, no, uběhlo to jo, po té době já nevím kolik, 2-3 měsíce a furt je to jenom beta. Jo, no. Taky mohli na to už je docela dlouhá pracovat. Doba, no, že už to... Se to vysrali, jediní co udělali, že dali Gandraž, no. Takže... Jsem tady. Jo. Pane bože, tak tam musíš lovit, prutem ale. Jo, to nech, to nezabíjej hlavně, protože... Pak jinak na to nepůjdou. A je musíš lovit prutem. Stačí ti na to river, normálně river lure. To je... Tak vyjde na stejno k tomu řezníkovi. Trochu blíž, o kousek. No. Ne, o mini kousek, no. ale jde to. Tam chytíš Lake Sturgeon. Ještě taková mlha. Jsme tady. Tady musíš chytat mega ryby. Buď to tady chytíš tu střední, nebo tu mega. To je vždycky dvě možnosti. Tady nic není. Musí tady být. A? Musíme je přilákat. Já mám tuhle tu velkou právě. Jo, ale počkej, ty jsi říkal, že to nejde, když tady jsou dva. Jo, ale nalákám je, jo, ale nalákám je aspoň. Já mám tu vábničku tu velkou, ale nesmíš právě skoro moc navíjet, musíš to tam chvíli nechat. Takhle bez pohybu, ono to je takový... Ale dá se to, Jirka ty ho včera tahal i předtím furt. A ono máme zase, že je noc, ono v noci se jim moc nechce. Jo, už tady vidím. Už nějaký se objevili. Jo, ale to vidíš vždycky, když tam hodím já tady tu speciál River Lure. Ty máš jenom River, ty nemáš tu speciál, že jo? Já mám speciál. Jo. Jo, za cihlos. Že tam je napsáno přímo Speciál River Lure. Tam máš napsáno. Jo. Jo, tak to máš tu stejnou. To by mělo fungovat, i tam jsou. Ale vidíš? Ona tam plave, ta velká, a to se ne, objevila. Tak nemám. Já myslel, že jo, nemám. No, to musíš mít právě tuhle tu velkou, aby se nalákal na tyhle ty... A já jsem tady tohle kupoval, ale za cihlu. No tak to znamená, že musíš si vyměnit. Koukni na můj prut, vidíš, jak tu vášku já mám ohromnou, takovou červenou. Mrtě velkou, vidíš. A jo. A to je ta speciál, a ta stojí dvě cihly, mám dojem, když ji chceš urychlit. Od na ní musíš mít level 41. Oj, a jedině tak přilákáš tyhle ty velký sviňáky. Akorát vidíš to, i když ji mám, tak stejnak ji na to nechytnem, když jsme tady dva právě, ale Jirka... Jo no, počkej, tak já to zkusím na druhou, nebo kde a... lovil. No tak my chodíme sem, ale víš co, že to vždycky jsme lovili na vystřídání vždycky. Ale chytal i ne, na tu, co máš ty, tak taky chytal. Tady na téhle druhé straně, ty buď tam a... Jo. Zas nechoď moc daleko, protože pak už se neobjevujou zas ty velký, ale pak se objevujou zas jiný druh a ten je za $5 jenom.
To jsou takový ty sumci, jak mají ty fousky takový. A ty jsou jenom za pět. Přitom ta velká ryba už byla. A teď zase tam není. Jo, už ji chytám. Už to jede. Jo, mám ji. Teď už ji přitáhnu, a to, což dám tě práci, protože ono to je něco za něco. Víš, ono tyhle ty speciál River Lure jsou sice dobrý, musím že se na to podívat. Velký, ale nekecám ti, kámo, zas jdou tíž vytáhnout, víš. To jen tak nejde. Lehce. Máš jí. Ještě počkej, no, než přitáhnu, to potrvá. To není za chvíli. A to je za kolik? Za 7 něco. 7 dolarů, 40 něco centů máme. Co tady 3 playeři, 4. Tohle trvá, na tady to, než vytáhneš. To už nejde tak lehce. A mě jsem to nahodil až moc dozadu. Proto z takový dálky to musím tahat až sem, tak těžkou rybu, ty jo. Já už ji vidím, jak ji táháš. Takže tady v této lokaci, jo. Jo. Tady musíme vyzkoušet a zkusím sehnat vozejk. To jo, to by se tady na tady tu krátkou vzdálenost by se fakt vyplatil. Jsem to Jirkovi říkal a on ať ho seženu, jenže tady právě se moc myslím tady ani nevyskytuje vozejk. V tomhle místě, Verhoc. Musím umít. A já. Takže máme tady nějaký označený místa zničit. Nejdu. Jsme dostali money. Včera jsme s Jirkou zničili dva vozejky a peču na to, takže zbytečně plejtvám náboje a dynamity. Samrtě. Už mám jednu, kámo, na. Já ti dám. Sem. Já jsem zrovna šel pro vozejk. Tady u toho stromku, víš jak je tady ta souška vždycky, tak se mi budu pokládat na zem, je budu. Jo? Já jdu chytat další. Já jsem tady u toho. Víš. Cože mám to? Ne, neměl jsi to dávat. Taková jako nás budou, tyvo. A chytám Blake z Turkeony. No jo, to zas. No. A neopustím na makovou rybu. To jsem prasně vytáhl, tyvo. Za to nemůžu, že to bylo tak blízko. Jo. Jak bych se na to vyseral. Mám další, ale ne tu velkou. A jakou dálku s tím pojedu jako. To zase tak daleko není. Mám rybu do kapsy. Že stejnak se mně zdá, že to na tom místě to pomalu chytá, člověk. Ne, no jak kdy? V tom Valentineu to bylo každou chvíli. A však tady taky včera, jenže ono to je jak kdy. Nazar. Thanks. Ukradl jsi to. No ale dostal jsem jenom 90 centů a 45 XP, takový lejno. Tak jsi říkal, to je vůbec na lejno. To se vůbec nevyplatí. No vlastně záleží, kolik jim to ale vemeš. Zase. Jo, to jo, no. Takže pak vlastně ono se to sečte. Ještě tam mají jeden, ten bych si taky mohl vzít.
Ale tady v noci jsem nachytal jenom samý tyhle ty do kapsy zatím. Což je ale u mě jsme do Valentimu, tam sehnám mozaik. Tady mozaik vůbec počkej, teď není. Je u mě, teď je tady ta velká ryba u mě úplně. A musí se vrátit a ti dám tu rybu. Co je? Co si musím vzít? To odvíst. Odvezu aspoň dvě. Jo, to jo. No. Oni budou mám rádi. Další velkou rybu, kámo. Další velkou. Dynamit? Jsem slyšel dynamit. Lake Sturgeon. Tady plave další, cože vedle mě. Ty krása, tady je hnedka další. Zatím jsem vozejk nepotkal ani jednou. Chtělo by to, už tady budu mít za chvíli tři ryby. To už máš 7, 14, 21. To už máš někde 22 doláčů, kámo. Ale jdu ještě na tu třetí, počkej. Ta tady plave hnedka blízko. Jo, jsou tady další dvě. Co, tak to chci. Už se tak rychle objevovalo. No teďka, ale ono to je jak kdy, tady to funguje, jenže musíš být sám tady spíš, no. A jako druhý, aby jenom jezdil a vozil a pak se zase prostřídat, zase jeden lovit a druhý zase musí si odvážet, že jo. 90 centů, 45 XP. To jsou tady dvě a vůbec si nemůžu. A to hodím takhle. Aspoň kdyby tady dali třeba prodej koní, třeba aby jsme mohli chytat a prodali koní. No jo, jenže to by si každý vydělával moc lehce, proto to právě takhle nechtějí udělat. Aby každý měl no, ale tak nahrabá, co tady dají ty vole, tady nedají to udělají nic. A jo, ty můžeš lovit všechny zvířata, všecko, bylinky, no, tyhle. No to jo, sice, ale... To stejná, teď. Ještě nedali žádný maso. Už mám třetí, haj. To jsou nějaký ryby, co... Musím ji udržet. Ty vole, a zase odplavala dál. Kurva jedna. Jo. Lake Sturgeon. Rychle, kámo, už mám tady tři. Mám tady tři mega ryby. Musím tu další chytit. Tady úplně vychytám. Což je život mi klesnul, jsem nějak na hadry z toho chytání. Ona je tady, jo. Tak si tady chytnem. Haj! Jo, mám ji. Oh yes. Vrať se ke mně, rychle. Co, 216 XP jsem dostal. To, že to byla ta malá, ne. Ta velká tady úplně plave u mě hnedka. A nechce se dá chytit. Ona je zrovna takhle v té blbý lokaci tady. Chci
si tam plave úplně v pohodě. Já jsem zase našel lokaci na chytání ryb další. Jenže to bude určitě zase daleko od toho. No to je. To je to dál, no. Jo, už tady mám 4 velký ryby, kámo, budu mít. Tak rychle přijeď a složej vozy. A čím ale? Jedině na koni. Jo. Takže tady není mozejk. Takže já když odsaď z tohle místa odejdu. Tak všechno zmizí, vole. A jsou tady 4 ryby, se kterýma jsem si dal mrtě velkou práci, kámo. Tady nachytám úplně kupu, kámo. Kdyby tady byl mozaik někde. Právě, ten by nám hodně pomohl. Aby jsme to naskládali do vezejku a naraz hnedka všechno odvezli. Jo, tamhle je další velká, cože. Beru. Lake Sturgeon. Je zase pravda, ale že z toho vozejku nám to můžou ukrást, no. No jo, jenže když se to podaří odvíst, tak každý máme 2 ryby jistý. Tady někde je. Kde máš ryby? Tam jsou u stromků. Tak zatím je voz. A jo. Tyhle ty se nějak nechce teďka. Jo, už bude. Jo, mám ji. Hajá. To je malá. Ty vole, ona se tam nasrala, ty vole. No, to je ta střední. Jednu tu velkou si dám taky. Tady hnedka plave. Mozaik, je tam místo. Tak to je na hovno. To je na hovno mozaik. Welcome back. 7:25, no. Jo. Co je, jeď? Co si vymění tady v brukovnici, nemám náboje. Mám další. Je tady nějak moc playerů. No jo, ale koukni, kolik já tady mám ryb, ale mám zase 4 tady furt. Už jsem jich nachytil 5. To máš, ty vole, 5×7, to už máš dobrých $35 plus po 25 centech. Ještě 5×25 centů. Tady platí. Já mám nápad. Koukni, kolik jich tady je, zase 4. Už jsem dostal nápad, takže to nemáme jak tady. To nemáme jak odvíst. Celý na zpátek. Vím. A jak? Dívej, vemu takhle. Pak ještě na tvým koni. Co to je za zvuk? To není, jo. Jaký zásek. A ještě každý půjdeme v rukách, ne, vole, ještě řekni. Že tam doběžíme, ty vole, takhle. Takhle tam... ty bys chytal. Já bych takhle vzal svýho. Jenže jo, a jasně, a jak můj kůň pojede za tebou asi. No.
můj kůň asi za tebou pojede. To nefunguje. Aha. Já myslel, že to by musel, jo, to by musel být nějaký jakoby ochočený navíc ten kůň. Jo. Aby se to dalo, že vemeš pro vás. Chce to vozejk, jako lano, protože jedině s vozejkem takhle můžeš. Haja. Chápej, kámo, jedině s vozejkem můžeš to... to tady zvládnout, odvíz celý ten kousek. Tu vidíš, tady není se dají nachytat. Musíme se na vozejkos. Já jdu prodat rybu. V tom Valentine teď vyzkoušet. Tady to funguje dobře náhodou. Nachytáš kotel. Jdu do Valentine. No, to zase teda, Valentine, jedu sem. Prodat rybos. Počkej, ale jak odjedeš, tak ty ryby zmizí tam ty. Jo, no. Ne. Tam jsme teďka tam nechali dobrých $15. Skoro. Welcome. To je škoda, no, ale tak co s tím nadělám, víš. To by, já jsem říkal Jirkoj, to by chtěl, aby jsme byli tak tři. Nejlíp. A střídali se. No právě, ve třech lidech by to bylo dobrý docela. Pojď, jdem to zkusit do toho Valentine, třeba seberem vozejk. No jo, právě, a pak bychom se museli vrátit. A jak jo, pár kešů jsem viděl, měl jsem 10 malinkých, 5 ještě nějakých jinýho druhu a jednu tuhle velkou, tak to docela šlo. A dvě jsem tam ještě nechal. A kam jsi zmizel? Já tě nevidím. No do toho Valentine. Jo, aha, proto tě nevidím. Asi říkal. No ale stejná ta lokace, kde je ten Blackwater, tak tam to stejně si myslím, že vydělává nejvíc. Ne, tam to ani nejde chytat. Tam máš za jeden nátah, za jeden zátah máš tam $30. Jak to? A to tam vlastně jenom, no protože tam hodíš tu strnku a jenom čekáš, jo. No jo, ale stejně to nefunguje moc. Jo, tohle právě, máš, že jo. Tohle máš jistý, protože tou vábničkou dobrou je přilákáš. To máš tutový, kámo, že vždycky chytneš nějakou. A velkou. Aká vozejk, no tyjo, já se tady kouknu, že tady ve Valentine bejvá. Buď to ve Valentine nebo ve Strawberry. A vydáme se tam a nachytáme mrtě velkých. Do vozejku se vejde 5 ryb. Pak začnou po 6. rybě začnou propadávat. To samý tyhle vozejky, ale ten správný vozejk tady tyho zatím... nikde se nepotkal. To mě bolí za krkem. Já si zatím stavím to. Tady koupit náboje. You new to the shop? Go ahead. Good. To chce jako nějaký vozejky, aj ty special. Jo, to mě sere, že tady to neudělali, aby ty ryby tam krásně v tom drželi a mohl si jich tam mít, kolik se prostě vejde, tyjo, aby to prostě udělali. To oficiálně, protože tohle jak je neoficiálně, tak ty ryby pak propadávají, že jo, ale... Přesně tak. A štve mě to, mohli udělat, aby to bylo takový ještě reálnější, mrtě, vlastně, že si naháduješ ty ryby, nebo zvěř a odvezeš to. Tak prasata jdou dobře vozit, to zas neříkám, ty tam držej dobře. Jenže těch tam dáš tak 3, že jo, ty tam víc nedáš. A jsou za málo ještě. No to jo, no. Kdysi byli za mrtě, ty vole, já jsem se rozsekal. Ty kráso. Čelní náraz do zdi s koněm, je, ty vole. Dobrá rozsekávka. No a ty říkám, tady člověk přijde a všechny prasata, všechno je vybraný, že jo.
tady nikdy nepotkáš nic, že by tady byli. To je prostě svinárna, to každý přijde a každý to vylutuje hnedka. Ani jedno prasa, ani jeden vozejk, jo. Potkávám tyhle velký vozejky samý. Ale ani jeden normální. Co je, ty mimande? Tady chodíš v zimním oblečení, když tady je teplo. Kdo to je, sakra? Tomu ale ubírá život, tomu debžotoj, to. Jo. Teďka bysme mu dali jednu trefu a chcípne. Jo, když jsme tady, já taky potřebuji vlastně nábojos. Já jsem na to zapomněl. Jsem nedoplňoval docela dlouho. A ještě olejníček. Cože? Hovno. Myslel jsem, že to bude. Tenhle ne, já jsem to teďka tady objel celý a zatím nic. S těma vozejkama to je problém, no. Jo. Protože se spamujou všechny možný, ale jenom ne ten, co my potřebujeme, tyhle. Mě docela vadí. Zas utratím peníze. Včera jsem měl 325 dolarů. A jsme s Jirkou šli do Saint Denis, tam jsme si úplně koupili whisky za 15 dolarů, normálně, furt jsme chlastali. Pak tam byl nějaký player, jsme ho rozstříleli úplně. Takže jsme udělali mrtě velký provar a stihli jsme ujet ještě cajtů. Jo, to je peněz. Tady jsou vozejky, ale to je otevřený, to, to vypadne. To jo, kámo, já jsem teďka utratil raketu, tyjo, za oleje. Jsem jich měl mrtě vyplejtvanejch. Tyjo, to máš dolar 50. Mám zase jenom 308 dolarů, tyjo. Proto říkám, je na hovno fightovat a to, protože pak ty prachy ubejvají akorát, tyjo. Ty vole, všechno tady s tímhle otevřeným, ty jsou na piču. No právě, no a tam ten malej vozejk nikde nedávaj. Já vím, občas tady právě narazíš na ty vozejky, viď? Kdo to tady míří? Ten nějaký blázen míří na někoho. Kouká. Koukej na něj. Míří na tebe. Furt celou dobu, co jsi odjel, tak furt na tebe míří. Ale to není player. No však ne, a to on se seknul, koukni. Co je? Viděl jsi to a on úplně i když odjel daleko, tak on furt takhle mířil furt a nepřestával, pořád kámo. Nejde, pojď, rozkoukáme ho. A nemám ten, já mám jenom tohle. Boja, haja, jo, haja. Já mám zlatý. Jo. Šílenci. Jsi na kaši. Jo, kde je ten vozek, jdu hledat. Jdou po mně cajtos. Ujeď, ujeď rychle. Nechci platit doláče za zabití. Já jdu hledat vozejkonc. Ale mě neříkej, že tady nějaké... Však jo. Já taky, ale... A tam je něco jedouka. Ani lejno. Jo, zas otevřenej. Taková banda cajtů, co tam jede. Je. Ale vůbec se mu nic neudělal a on šel po mně ten šulin. Jo, on na tebe mířil, to byl nějaký zásek, viděl jsi to? Co je zás? To z něj někdo viděl? Nic neudělal. Right.
Tady běhá player nějakej. Ty vole, tady jich je. A tady běhá player, koukej, vidíš ho, ten růžový, tady někde běhá. Žádnej vozej, kámo, tady čekuju nic, ty vole. To je ale, jak naschvál, a když ho nepotřebuješ, tak ho potkáš. Jo, tak ho potkáš, jo. Já zkusím jet dál. Jo, já zkusím jet na druhou stranu dál, kousek. To ještě projedu tady to město. Prší, jsem mokrej. Jo. Budu mít drýmičku. To jindy tady vozejky bejvají všude a... A teď vůbec nic, kurva. Takovej chcanec tam ještě je, tyjo. Jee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 
Jo, a teď nejezdí nic, jak či je skoro. Tady na té straně nejede nic. Já mám, ale to je zas otevřené. Jo, no jo. Bych musel jet pospátku. To vyzkouším. To nebude fungovat, ne? Jenže on i ten, co je velký a je zavřený, tak ono se to otevře, jakmile ta ryba sklouzne do toho, tak se to otevře. Jo, oni jsou dva druhy tohohle velkýho vozejku, otevřený a s takovou ještě malou přepážkou tam na konci. Jo. A ten týpek, který jsem viděl, zkoušel a měl tam rybu a i když ta přepážka u toho velkýho byla zavřená, tak jak se to smeklo, tak se to otevřelo úplně lehce a vyklouzlo to. Takže je vidět, že Rockstarek to má udělaný na schvál, aby Spy v tom nemohl vůbec nic převádět. Prostě vychcánci, no, na tohleto. Má tě škoda, jo. Protože chtějí, aby si skoupil cihlu. Jo, no, je. Protože za cihly tady taky můžeš kupovat jakoby všechno, ne, skoro. No jo, de facto jo. Nevzdám se bez boje! Jo, nic vůbec, tady furt jezdí, potkávám buď to tyhle velký. Jo, vůbec nic. Jo, jestli na to Rockstaři přišli, tak je možná úplně omezili, že ty vozejky jezdí na schvál úplně minimálně. Protože vědí, že se v nich dá vozit, tyhle. No, to jsou samý kočáry, samý blbosti, ale ty vole, tenhle ten obyčejný vozejk nikde prostě. Musím ani lejno. Já budu muset, kámo, jít do Strawberry se podívat asi na ten vozejk, jestli tam není. Jsem odhoven. C. Prostě ten ani s tím otevřeným vozejkem. Právě, ale tady to prostě ani hovno tady. Jo. Tady prostě jezdím jak bláze na fucami tyhle velký otevřený vozejky, nic jiného nepotkávám, kámo. Ty malý vůbec, ty vole. To je sviňárna, ty vole, ale... To udělali na schvál, no, protože každý ví, že v těch velkých vozejkách nic neodvezeš, jo. Ty vole. Co to je tady za fight, kurva? Jsem zrovna, jak si to dá. Dostává. Jo. Nasekaj. Nasekám mu počítač, tak to by se mu nasekali. Co se nedává.
Vybr tě dostal. Ten už drhá. To už je teď viděl slovo, koukej, teď ty vole. Teď mu dám dobrý 4 rány, ty vole. Ty vole, dal ho. A dostával. Jo. Musíme vyloupit banku. Jak to jak dělal hovno. Jaro? Nic, to je otevřený, tam doma je přijdeš, vole. Aha, jak to? Nevím, zkus to. Podívám se, co tady mají. Tam jenom normálně jdi dovnitř. Vidíš, tam má otevřený, že jo. Tady přijdeš. Vemeš si. Já se zamlouvám fajn brandy. Tak. Ne. Protože to je vzácný. Ještě doutníček na Dead Eye. Ne. A to je všechno. Co, ty jsi vzal šperky. Takže ne. A co ten trezor? Nebo já si mu taky ještě tady. Ne, tady nejsou už. Ale byli tady předtím ještě trezor. Nic, to je tady, to nejde, to je tady připravený prostě na to, až to dodělají update, protože to je otevřený, protože to mají chybu, to mají nedodělaný. Tyhle dveře jsou prostě záhadně zavřený úplně. Přitom ty vedou vlastně sem do téhle hlavní místnosti, kde je safe, že jo. Tady se, aspoň tak můžeš podívat, co tady jakoby je, ale... Máš dynamit, hoď tam dynamit. Jsem zkoušel i přidělat na to dynamit. Nefunguje to. A nejde. A prohledám, jestli nejsem všech šuplíkách, je co. Mám, myslím... Ne, počkej. Tady koukám na šuplíky. Tenhle šuplík je nějaký zavřený. A... Hovnos. No, říkám, jenom, ta je jenom v téhle místnosti na stole šperky růžový. Vlastně jedna fajn. Tam se fajn... musíme dostat. Tam než, jak to vede právě sem. Rozumíš, aha. To vede sem právě. Takže až budou hejsty, tak to tady vyčorujeme a budeme mít $5, jak znám Rockstar, vole. Vykrájem banku jo, za $5, ne. Ty vole, no. To je pohoda. Je tady úplný hovno. Že vidíš, tam se vlastně jde tam tudy, že jo, buď to tudy nebo tudy, že jo. A tady a to jo. Nechali zavřený a tam to je jenom cesta ven, že tam se dá jít sejfu, jakoby s tamtou stranou. Hey, what the devil? Ne, jdu do hospody si dá. Co je? Viděl jsi to? Jo, dobrý zásek. Přijdi dolů, pojď. Jo, dobrý placou. Ty jsi s ním fight na pěstě jenom. Nech ho, počkej, jak stane. On se... Co seknul. Ne, ne. Ne, nožem ne. Tomu se seká internet, jenom pěstma. Jej. Si myslíš nějaký king? Nemůžu fightovat. Ne, nešlo to. Ka. Nešlo to, fakt dával jsem Bčko a myslím se tady jo, a taky nejde. To. Aj. Zdrhá pryč. Jo. Počkej, já jdu za tebou, hej a... Kde je? Jo, proč lezl na ten domeček? Chytni ho a íčkem ne, nebo čím ho strhneš. Haj! Haj! Haja! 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 Jak se ještě zasek v těch schodech, vole. Jo, no. Šumon lítá úplně. Jsme ho úplně zmátili, vole, já nemám tu, já se musím najíst, čekaj, já nemám... Čo, jak jsem špinavej. Jo, já taky, ne? Ne, já jsem tady skákal totiž do bahna. A... Hele, cože? Pro vás. Kde? No jo, a to nefunguje. Škoda, to nejde u vás. A... Tady bude bitka nahoře. On půjde po mně. On půjde určitě po mně, protože jsem ho skopal.
To by bylo hustý player, aby jsme tady dotáhli, pak bysme mu to uvázali. Jo, když by to šlo. To by bylo dobré vychytat, kdyby to Rockstar takhle udělal. Si jsme mohli popravovat, víš co. Jo no. Tak kde je ten týpek? Jsme si dali jenom jeden fight a hled... Cože, hele, on se skrčí automaticky, koukej. A, chci vidět. Zkus to projít. Já můžu to projít, tu dej. Jdi to, uvidíš. A kde to, koukej. Tady musíš. Tady... Ne, já jsem pročil normálně. Musíš jakoby úplně ke straně tady to. Takhle? Ne, já projdu normálně. Podívej, mě to dělá tohle. A jo, mě ne. Možná to máš nějak nastavený. Jo, teď taky, jo. Ale tady mi to nejde, jdeme třeba tím, jdeme za tím týpkem, on tam určitě někde je seklej. Jo, musím ho skopat. Jsem si dobil staminu a život na maximum. Jo, on tady bitkuje, dej mu teďka ty. Chytni ho. Až do bitku, jak ho chytí. Jo. Což je bitka, ty vole, rychle, ty vole, jo. Což je, jak do... Ještě se ho svázal a teď ho nechá, aby ho skopali. Jo jo jo, nechaj ho skopaj ty, koukej, jo, to je dobrý. Cože? Okej, okay, tak skopejte, dělejte. To je na co čekaj. Kopni si, dělej. Dělej, kopej. Tož nekopou, ty vole. I didn't want to do this. Jo, teď mě šlapáka na hlavu, ty kráso. Dej mu. No tak, on se z toho schválně nechce dostat. Jo, ani nekopou. Jo. Nebo ne? A jo, už se z toho dostává. Jo. Jo, to je ten vozejk! Ty vole, ty tady projel! Kde? Tady, vole! Jo, rychle! Ale je z části plnej, ale to nevadí. Já nemůžu tady. Ale na ten vozejk. Jedem. Rychle, jeď! Jedem, dělej! Jo, máme ho, ty vole, ještě jsem si ho všiml. Já jenom, tady je ten vozejk, vole, úplně jsme ho sehnali. Jo! Ale nevadí, že v tom jsou dvě věci, ne? Je tam pytel a bednička nějaká. Není úplně prázdný, ale to nemá. Masakr, máme ho. To je úler. A mě, ať se nevybouráme, to je škoda. Tyhle. A půjde tady odsaď nějak pak dávat to? Dovnitř, do toho vozejku. Bude tady, z tohle kamene. Jo. To nastavím. A mě opatrně, jak nezabijem koně. Cože, tak to je úlet, tyjo, protože jak ty tam stál a koukali jsme na něj, tak jenom takhle za tebou projel ten vozejk a já jenom, co? Hledka. A teď jsem na ve Valentine'u a nikdo není, počkej, já si dám rychle cigáro. A taky jsme s Jirkou dělali, že když jeden lovil právě, tak druhej třeba hlídal, protože dva lovit stejně nemůžou. Víš, jak to myslím, s bouchačkou. Jako včera jsem tam strážil. Jo no. Teď mě musíš ukázat, já jsem ti ukázal na tamtý lokaci. Budu hlídat vozejk, hlavně se nesmíme střílet. Jinak to... Jinak se ten kůň splaší a bude po slavném vozejku. No zvědavej, jak nachytáš teďka masakry. Ale věřím ti, že to tam jde a že to je za 8 dolarů, ale... Že je docela masakr. Tam nachytáš hnedka, ne? Úplně. Každou chvíli chytneš mega. Za 8 doláčů. Mám tady úplně červenou, kámo.
No jo, ale máš do vozejku ty velký. No, tu velkou červenou. Taky tam musíš dát. Se podívat, podívej ta. Se. A to je za mrtě, jo? Tady ty. Jo, za 8 dolarů. Cože, tak to je nejlepší lokace tím pánem. Kdo to tam s náma je? Někdo chodí. To je, to je NPC. A na co je chytáš? Na river? Nebo na co se chytáš? Tam? Jo, na river. Jo. No jo, tak to je zase dobrý, že nemusíš mít na ně tu speciální tady, tu river. Stačí obyčejná. Já to zkusím, kámo, tam nahodit pak to, tady až chytneš, tak já tam zkusím nahodit tu speciálku, jen tak se přesvědčím, jestli to taky funguje dobře. Jo. To speciální. To asi na ty fungovat, mega ryby. Myslím. Ona správně, ta, oni to mají nedodělaný, protože já když si tu speciální nasadím, tak to píše, jako ve story modu, že se tím chytají ty legendární ryby, ale stejnak na to chytneš jenom ty 8-kilový, jo. Vím, že ve story modu jsem chytl tu červenou v té zimě a ta vážila 18 kilo, kámo. Ale bylo za ní hovno. A bylo za ní hovno ve story, no. Já zkusím tu právě. Tu speciální. Kdybychom mohli tahat mám vedlu. Další. Ale hele, třeba by se to nevyrušovalo, ne? Když ty chytáš tou obyčejnou river a já tou speciální. Třeba to bude takhle. A taky zkusím. Už máme dvě. Počkej, kámo. 16, už máme 16 dolarů. To je ještě lepší a rychle se tady chytáš než to, než tam. Jak se, jak právě. S sirkou. A ještě když jsou za 8 doláčů, to máš o celých 75 centů víc ještě. To je o 3/4 dolarů. A hlavně tady nikdo nechodí, že jo. A máš to kousek taky. Jo, já jdu tady na tuhle stranu. Že tady taky bývají. Jo. Tady jsou i ty malí. A je tam jedna velká. Ale nějak na to nejde, na ten, na tady ten můj. Jo, mám. Teď, ale to bude malá, ty vole, utrhlo se to. Nebo neutrhlo, že jo, ale jako jak šla za ten kámen, no to má nevýhodu tady, protože jakmile to dáš za ten kámen a ona začne tahat za ten kámen, tak se to neutrhne, ale pustí se z toho. Taková škoda, ty jo, měl jsem ji už na prutě. Viděl jsi to, ne, jak mě to úplně vyhodilo ten prut. Jo, to chce nahodit takhle, aby to nešlo mám za ten další. Kámen. Jo, to je ona. To chce, aby to nešlo za ten kámen. Musí jim to dát takhle sem, jo. Že jakmile to jde za ten kámen, tak... Jo, tamhle mi popluje další. To nám... Doufám teda.
Jo, tam jsou dvě vedle sebe, co? Jo, vlastně to je ta, co taháš, ne? Ne, to je tady. Ale mě víš co, seš u toho blízko. No to jo, že to netrvá dlouho, jo. No to je nejlepší z takovejhlech úzkých řeklovit, to já vím. Ale ty jo, jsou tam dvě, ale vůbec na to nechtějí jít. To je právě tady taky, se to vyruší vždycky, jakmile. Máme tři. Už tam možná bude, počkej. Jo, už ji skoro u toho mám. Jo, mám ji. Už je čtvrtá, kámo. Tak schválně, jak to jde s touhletou. Tyhle vytáhnout rychle. Ale jo, je to rychlejší než... než tam. A ještě tam. Si můžeme dát na koni. Jo, no. Nesmí jít za kameny, no, protože jakmile jde za ten kámen, tak to vyhodí. Cože tam jsou, tyjo, tam jo. Další dvě se objevily. Právě, ale to zase je přiláká, víš co, tady ta speciální je přiláká, ale špatně se docela na tu mou chytaj. Ale přiláká je to. Mám odzkoušený. A ta stojí dvě cihly, myslím, když nemáš level právě. Já mám teďka přes 6 cihel momentálně. Jo, to je Nothern Pike. To tam dá další, kámo. Jo, je tam další. Jdu na další. Zkusíme to naplnit ten vozík úplně na sračky, mrtě co to jde, jen tak to otestujem. Třeba se to podaří, to. Ale mě nechce na tady tuhle lůrku chytnout. Jenom ti krouží je kolem to? Toho, viď, a nechce se chytit, že jo? No. Jo, se stává právě. A já si myslím, to ale není nebo... tím. To není tím, že bys měl špatnou tu, ale já si myslím tě tím, jak jsou zase zmatený, jak jsme tady dva právě, víš. Tak pojď. Uvidíš, a teď to bude tak, že se nebude chtít nechytnout. Jo, mám to. Jo, cože? Tak to je dobře. Ale vidíš, mě nešla třeba vůbec. A já aspoň přilákám další. Jo, je tam další, jsem přilákal. Pámo. Je tam další. Nějak se jí nechce, ale. Jsou tam dvě, no. A právě vidíš, jak ty taháš, tak ona vůbec nechce ta další se chytnout. Ani lejno. A přitom tam je, celou dobu stojí na místě a kouká na moji návnadu. A vůbec potom nejde. Třeba až to vytáhnu, víš? No právě, no to až pak. To mají debilně udělaný, to není jak ve skutečnosti, ale ne. Když nevím, no, ve skutečnosti. Fu, tam je sekla na místě a vůbec potom nejde. Úplně se sekla, kámo. Musíš s tím trošku mini hejbat, úplně pidi. Jo, však já si vždycky dělám ten atrakt, ale... ale je sekla, koukni se na ní, úplně je fut na místě. Jo, a neplave, úplně furt jenom takhle. Sekla se. To je přesně to, co se nám předtím stalo, jo. Je furt na místě, ani se nehne. Furt je na místě. To bych to musel hodit přímo na ní úplně. Tyhle jedna ryba se tam sekla, to je špatný. Nože jak říkám. Jo, myslíš v tom. Tady se sekla v té vodě právě.
Nehejbe se. Kámo, je to v háji. Sekla se tam, svíňa jedna, se koukni. Je tam sekla. A fut na místě, koukni se, a fut na místě. Ani se nehne, celou dobu tam takhle je. Ta velká. Zkusím hodit. Jo, zkus to ty. Mě to nebere ani lejno. Tyjo. A to je přesně to, co se nám stává s Jirkou, že se právě seknou ty ryby takhle někdy. A vůbec se nehejbou a s nima nejde dělat. Vůbec se nechtějí chytit. Myslíš, že by to bylo tím, jo, že jsme tady dva? To je dost možný, jak jsme dávali vedle sebe, že jo, ty dvě ty. To se mi nějak nezdá. A fakt tam je furt je, ne? Úplně. Tyhle, furt na místě. Jsi seknul? Jo, je tam furt na místě. Tak to je zaseklá. Nic, jdeme to odvíst a vrátíme se a ono se to vyresetuje třeba tady. Počkej, víš co? Chvíli. Jo, ale měli bychom to, aby se to vyresetovalo zase. A ty si tady cestu pamatuješ na spaměť? Já se kouknu, jo, kde to vůbec seme, protože já to ani nevím. Jo, tak já to, tak já pojedu a ty budeš to chránit. Počkej, já se koukám na mapu, počkej chvíli. Jo. No to si, asi nezapamatuju, počkej, já si musím vzít flintu hlavně, počkej. Ale já budu muset jet fakt pomalu, jinak jo, já to vím. Vypadají ty. Já si mému pušku, sice ji mám ve špatném stavu teďka, ale... A Dead Eye nemám, ještě si dám loka. Fine Brandy. Kolik tam je? 2, 3, 4, 5 ryb. Pohoda. Mně stačí dvě. Tam. Aspoň to otestujem. 5 ryb. A oh, jedna čouhá úplně z toho, vidíš to? Ne. Já to, jo, já i tady ukazuje, vidím. Že to je ve mně. No tak jeď za mnou, vidím. Kdyby náhodou vypadla. Jo. Vzal. Jeden pomalej konvoj úplně a já to hlídám puškou. Ale počkej, ještě si radši to, jo, je takhle pomalu, já tě doženu, já si ještě tu zbraň vyčistím, protože bych takhle s tím trefil velký hovno. Kdyby po nás někdo šel. A slyším střelbu, tyjo, ještě k navíc. To není dobrý. Dobrý, mám to. Zatím nic nevypadlo. Zrychlíme. Jo. Počkej, ne za stolik. Pak. Tak normálně. Tak, no třeba takhle, prostě tak normálně. To je opravdu kousek, hele, tak to je možná ještě opravdu blíž, kámo, než tamto, jo, a ještě hezčí cesta, že to je, že jdeš po cestičce pěkně. Vypadá to tam právě, dobře, ale no, někdo tam je. Hrboli nic. Počkej, já teďka jo, slezu player, z koně, počkej, já slezu z koně. Dobrý, pojď. Oblídni to, jo, už jo. Tam můžu jet. Jo, je daleko, hned, pojď, teď tady zrovna nikdo, no je daleko, je tamhle hnedka. Je hnedka tamhle. Že jsme trochu na dostřel, ale... Jo. Ká. Beru si dvě jenom. To stačí. A jo, 8 doláčků. Se právě vyplatí. Jo, mám dvě máš dobrý. To hnedka blízko. A teď spočítej, jestli jich budeš mít opravdu tři, já měl dvě teda. Tak teď se koukni, jestli fakt nevypadla, jestli pět jich to uveze. Je, pod ním je. A jo, ale je ještě tam, že jo? Jo, musíš trochu se popojet to... s tím jo, počkej. Počkej, já tam nasednu. Pacha.
Nebo já jedu dopředu, počkej. To s tímhle. Dobrý. Jo, dobrý. Vy? Oni vždycky vypadnou jenom pak, když zastavíš už delší dobu stojíš. No tak ale pět se jich dá odvíst, to máš tyjo, 5x8 to máš 40 doláčů. Já si, a i 6 by šlo. Jo, to uveze. Každej 3 a 3, viď. No jo, to bude lepší, jenže tam ta sestřece se sekla, vždyť jsme nemohli už jí sebrat. Počkej, já jdu za to. Nic. Tyhle zpátečku, ne, ne. Jo. Ale sehnat tenhle vozejk to není žádná prdel, ale... To ne, no. To není sranda, vole. Akor tady, ty. Ty vole. Ne, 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 hajá! Sakra, vypadalo s... Jo. To si je extra rychle úplně. No. Jo, a zas, no, nesmíme jet na ty moc hrboly, dobrý, jeď. Protože jak to nadskakuje, tak mě to vyštví to, víš, ono kdyby byla... Jo, jak jsme jeli předtím pomalejc. Ale... Jo, a jak jsi jel předtím pomalejc, nebo tak normálně po cestice, tak jsem držel celou cestu. Z toho nevypad. Jsme tady... Jo, to je rychlovka, tyjo, to je a úplně jo, blízko jak sviň. Pohoda. Tak schválně, jestli se tam sekla a jak že to je to místo přesně. Bylo to tamhle. Jak a to kamene tam. U jakýho? To není to místo no, tady, jak... ne, ale... Jo, je. Je to ono. A už ani nevím, uká. Tady jsme lovili, mě to zase přijde úplně, no. Že jsme někdy... Jo, ne, jo, jo, ono. Jo, jsme tady, jo, jo, jo. Takže tady takhle kámen a tohle. No tak to chci teda vidět, jestli tam... Jestli tam zkus teda lovit, je... a já jdu zkusím lovit jo. Tady dál. A půjdu schválně jo, dál jo, jsou právě. Tady dvě ryby plavou, kámo, yes, vedl sebe úplně. Hajá! Už jsem odsekla tam ta. Takže pohoda. Cože dvě ryby úplně u mě. Jo. To je pohoda, to chytnem snad. Jsou u mýho prutu a zas nechtějí jít na to vůbec. Cože kámo, ona vyplavala na břeh? Jo, to se tam stane no, občas. Hele, ona plave, ona je tuhá! Honem zadat prut! Honem, než ty uteče! Ty vole, honem! To musíš vzít! Jo, jo, už jdu na to. Fakt, ona vyskočila normálně u mě, vyplavala na břeh a chcípla a je tříhvězdičková i tak. Ano, chytil jsem rybu zadarmo úplně, která se zabila sama. Máme první, kámo. Nejde to dropnout, jo, teď. Ne. Ten vozek není ten vozek moc blízko, musí se dát blíž. Počkej. No zas to moc blízko nedávej, nebo to ten... Já vím, ale to nešlo. Sekne. Jo, ale to nešlo, ona odpadla úplně od toho vozejku právě. Ne. Jenom kousek to přiblížím. Dobrý, takhle by to mělo stačit. Jo, takhle blízko to musí být. Mám. Jo, blíž, že na ten kámen vylezem, to, aniž bysme... To, ale tady dole nejsou za 8. Jaký dole? Tady, kde jsem já zkoušel, tady není, to jenom ne, tam to... Musíš, jo, to musíš chodit tam, určitě. Ano, máme první, kámo, yes. Druhou. Pojď sem. Máš taky, ale to je jaká? No, to je, to tady ta není za 8, tady ta bude za 7,5 určitě. Máme dvě. Tam jsi to hodil, ty jsi tu rybu hodil úplně blbě. Ne, ne, je tam takhle, to, ono to líp mě ne, nešlo. Je na skále. Co, jak to, uká?
Ne, ty jsi vzal z vozejku a byla ve vozejku. Ne, pak... mě to bylo, že byla na skále. Až teď je v tom vozejku. Mě to ukazovalo, že tam je. A já zase slyším zvuk nabíjení, zase ten zásek. Jo. Jo, jo, tak říkám, je to beta, no, nemají to ještě úplně. Čekám, já si jdu dát rychle cígo. A musím se ještě zakouřit. Zatím budu čekovat, kdyby nějaký zmrt přišel. Stejnak, i když jsme ve dvou, tak to nechce se chytnout a stane se zásek té ryby hlavně. Některý i. Protože jak používáme každý oba dva jakoby odlišný ty návnady, tak ty ryby se pak postížejí úplně. Nemají to dodělaný, no, na tom by měli zapracovat, na těch rybách. Aby mohli víc vymakat. Ale je to jinak namakaný, viď? To určitě vymakají tak za půl roku, ty vole. Pak přijde update, ne, který bude mít 80 giga. Taky masakrovej. Jo, no. A úplně přijdou s masakrem. Jenomže tady jasně... Tady ryba. Co není ryba? Ty tam byly ještě dvě? Já jsem ještě šel. To slyším od tebe to navíjení. To je blbost, já nic neslyším vůbec. Já jo. To jsou haldy v té hře. Zase. Jednou jsem normálně se objevil a takhle vozejk s koněm byl na dalším koni s vozejkem, ne? A takhle se to úplně sekalo a lítalo to v tom úplně, ty vole. To, co jsem viděl. Se. Jo. Jsem tu. A co jsi říkal, že se seklo nebo co? Co jsi viděl? Už tam? Už tam? Tady není. Já nemůžu vlastně střílet, nebo vyplašit koně. Tak jo lidi, takže tohle z toho pro dnešek bylo všechno. My tady budeme s kámošem ještě chytat pár ryb, takže jsme vám ukázali pár lokací. Nějaký ten glitch. A zase příště.
Takže čus. A nezapomeňte se podívat na můj YouTube kanál. Zdarec.